Metalový zpěvák Randy Blythe, který čelí obžalobě ze zabití fanouška, byl prý tehdy na koncertě velmi agresivní. Tvrdí to očitý svědek, který dnes vypovídal u Městského soudu v Praze. Tam pokračuje hlavní líčení s muzikantem. Více už kolegyně Silvie Škábová. Silvo, jak to chování svědek popsal? Dobré poledne, tak mladík, který na tom osudném koncertě v roce 2010 byl, tvrdí, že to chování opravdu naprosto vybočovalo z rámce, a to i v případě metalových akcí, které bývají velmi divoké. Blythe prý byl na první pohled opravdu velmi vzteklý, už předtím několik fanoušků pódia násilím vyháněl. Jednoho z nich měl skopnout, dalšího přiškrtit a dát mu i ránu pěstí do hlavy. Nakonec právě shodil i fanouška, který dopadl hlavou na zem a o 14 dní později zemřel v nemocnici na krvácení do mozku. Mladík, který právě u soudu dnes svědčil, tvrdí, že viděl, jak zpěvák do fanouška surově strčil oběma rukama ze zadu. Sám Blythe se zatím během soudního procesu nijak výrazně neprojevuje, spíš naopak místo dlouhých vlasů změnil výrazně image, ostříhal se, k soudu dorazil i v obleku. Soudní líčení bude pokračovat do pátku a v případě odsouzení může jít až na 10 let do vězení.